První třetina byla v podání Komety přehlídkou spálných šancí. Hráči v rudých dresech s písmenem S na hrudi rychleji bruslili a byli aktivnější i ve střelách na Trvajovu bránu. Početní převahy pak dokázali využít bez zbytku. Ve dvou přesilovkách Pražanů padly i jediné 2 góly první třetiny. Zatím nehrajeme tu hru, kterou chceme hrát. Kdyby jsme s týmy přehrávali a hráli jsme tu naši hru, tak řekneme, prostě na to nemáme, ale my nehrajeme to, co jsme si řekli a musíme to zlepšit. Ve druhé části nedokázali domácí proměnit v branku šance ve hře 5-3. Na hole modrobílý se lepila smůla a Sparta bez známek nervozity kontrolovala výsledek. Pak to hodně zjednodušili, cílili to po manťákách, tečovali to ven, kde si tam sjížděli další hráči a valili se na nás vlastně, takže tam byla velká mezera, myslím pro ně hodně prostoru. Závěrečná 20-minutovka patřila hostům a dalším 2 brankám. Nejdříve Petr Ton po samostatné akci přes celé kluziště zakončil přesně za Trvajova záda a poté Ondřej Kratina prostřelil obránce mezi nohy a korigoval skóre na 4-0 pro Spartu. Myslím si, že Brno odmakalo dobrý zápas, ale já myslím si, že dneska jsme byli o kousek lepší. Bohužel pořád je tam spousta chyb, který nás sráží dolů a ta střelecká produktivita není to, co by nás zdobilo. V poslední minutě se povedlo Jiřímu Dopitovi po přihrávce Pavla Selingra snížit na 1-4. O utkání bylo ale už dávno rozhodnuto. Vyhrabat se na tabulky a konečně bodovat. Takovou šanci budou mít už úterý komeťáci na půdě Kladna.